Čau, lidi, vítám vás při dalším díle to je první díl ze hry Papa's Cupcary, ja? Kromě toho to bude první díl, ale chceme tak chtít víc. Zahrajeme si novou hru, protože jen tak prostě děje se zahrajeme novou hru. Jasně, že si vybereme. Tak já jako zkusím poslepu si vybrat po hlavě. Tak jo, třeba tohle to zmáčknu. Jo, tak co jsme dostali holku, aha. Tak já. Dobré. Já se ji nechci jmenovat. Tak, ne, já se vezmu kuka. Jo, kuka. Dobře, ne, ten týky to nepomůže, jak já. Jste. Já nevím, no. No jo. Tak tady vidíte, že je continue. Tak hrajem. Crash Coaster Cupcakes. Papa Skupary a Predate. Oh yeah. Tak jo, dobře, ale jako se to nějak říká moc potichu, tak dobře. Jupi! Tak jo, a jede auto, to vidíte. Taková crouch! Tak jo, nabouralo auto. My se koho hrajeme. Koho jsem se dal za nějaký výběr. Aha. Tady nabouralo auto a po té paní v té ženské chce peníze. Chápu? A co? Ona ní nadává a tej papa, no asi se tak jmenuje, si myslím, a ten dal peníze jemu a odebral si čepici a dal jí ženy. Divný. Já jsem tak, že svůj výběr tam byl takový, já nevím, co jsem zase měl vzít, tak. Dobře. Myslím, že zajímá, proč mám pořád holky, já nevím ani. Kota je podpořit, no a za chvíličku v Robloxu budu mít, budu mít taky kluka, ale tak jsem vám chtěl bych chvíli podporovat. No a potom už zase budu mít kluka, nebojte se. A tady jsme chytili, nevím. Tak ne, je fuk za co budu hrát, ale za koho, ne, za holku nebo za kluka, mi to je fuk. Tak jo, co si přeješ? Že jsi se vlastně neřekl, o co tady jde. Tady musíme připravovat cupcakey a musíme to dát našemu člověku, kdo si to objednal, chápete lidi? A teď kon, tam tady, jste slyšeli nějaký, tak tady máme tutoriál, jste slyšeli nějaký zvuky, tak povím, to je možná je náš větrák, ale tak slyšet asi není, ale jo. Tak. Kauč, oh no. Dobře. Tak, hotovo, takhle jsme to chtěli. Co? Na to je celá tutoriál jenom, ten duda. No jo, tak. Já to tomu nemůžu dát. Konečně. Zase těžký pohyb, lidi, no. Zase je dlouhou dobu. Čekáte, se to oteplí, já nevím, co s tím. Ohřeje, nebo co. A chtěl si naše cupcakey nespálit. To je tady nejdůležitější věc. Eškat. Vezmem rychle. Tak, jdeme dál, hotovo a jdeme na další krém, tak, takže musíme dát hezký krém, tam řekli tutory, OK, fuj, se mi nepovedlo teda, great, konečně, tak co, přemýšlím čokoládku, já bych chtěl aspoň se to zahrát sám, tady hezky teda, pomažeme, já nevím. Tak, vezmeme duhu. Nebo duhový křupky, nebo co to je, já nevím. Nějaký duhový, jo, duhový. Ozdoba, duhová ozdoba, chápu? Tak jo, tady dáme třešničku na dortu. Tak jo, dobře. Po sušenkama to uděláme, tak. Tak on zase třešničku na dortě, dobře. Tak. Tak, koukejte, tady krásný dva koláčky.
Tak a máme hotovo, že to dáme Dragdoko. No nevím, co tam je napsané. Tak, tady máme chlapa. A kolik dostaneme penízku? Tak. Jo, dostali jsme hodně náhodou. $2.34, dobře. Tak tady je nějaká madam. Že madam ms, co byste si přála? Tak, a teď se bývou teda. Teď nemáme žádný tutoriál, takže teď to bude na naši věc. Takže tam ta hvězda, to by měla být podle mě hra, ano, to je hra. Ty jo, tak to, jsme, to chce hodně třešniček, dobře. Tak jo, jdeme na bejtr. No tak to nějak asi... Doufám, že to, jo, to je maslo. Fuj. Kdo by chtěl maslo v koláčku? Hej lidi, napište mi do komentářů, kdo by fakt chtěl maslo v koláčku. To je napsáno butter, to znamená v angličtině maslo. Taky butterfly, vítající maslo, to jsme ještě nevěděli. Tak. To mám asi tak jeden den nebo dva. Jak vidím, asi toho tak hodně nestihneme. Že už nám dochází čas. A my jdeme na bojit. Tak ozdobujeme. Té, ona chce péčko. Dobře. Promiňte lidi. Tak on se zase dneska nerozloučil, tak promiňte to zase možná kvůli baterii. Teďka zase nedívám sem. Good, good job. Dobře. Ježiš, promiňte, jako jsem na osvětlení. Dobře, tam je čokoládku. A jenom to asi bude pro první díl, nevím to. No, ty se, tak víte co lidi. Tady se tě druhý den, jestli to stihneme. Tak. Říkat. Pom bych to uložený lidi. Měli. No, já to vím asi. Tak on ještě neudělal druhý pečinišky. Pečinušky, tak. No, my to asi nestihneme, ale druhý den si myslím. Jsem jednou do jednávku, ale... A asi jo, to asi stačí na lidi. Až teď tu objednávku uděláme, tak jsme teda měli jen tutoriál. Příště jsme teď chtít za... Čet? Tak, hotovo. Dokoná objednávko, jsem musel. Tak, madam, co byste chtěli Mary, nebo jak se jmenujete? Mary se jmenujete. Jo, dobře, díky za to zklamání hezky. No, líbí se jí to tak, jo? Dík. Tak jo, madam, a naschledanou. Takže jo, lidi, zhodli jsme první den. Today. Service. OK. Thank. Sefuk. Yes. Tak jo, jdeme dál. Jdeme se zahrát hru. Dobře. Koukám, kolik máme minut, protože já nemůžu zase tak dlouho. Že zahrajeme si jednu hru. Nebo jenom jednu si to zahrajeme. Jo, to je tamto, znáte to. No, jenom hvězdu. Dobře, dostali jsme nějakou... ne, to už nemůžeme, abychom měli aspoň nějaký hry ještě. Abychom nic, žádnou hru nedostali. Takže jo, lidičky, to je pro dnešek vše. A kdybyste chtěli víc dílů z té hry, tak mi napište do komentářů. A když se vám video líbilo, tak zanechte like a ahoj, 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 lidi, ahoj, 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 ahoj